Poskáči, poskáči, už to zase pleteš. V létě Vánoce, přičaruj nám zimu. Ta se přičarovat nedá, musí přijít sama. Těšíme se na Vánoce. Už aby tu byli. Jen jestli jste nezlobili. Dočkali jsme zas ten vánoční čas. Listí dávno opadalo a slunce jakoby se uschovalo. Není slyšet ptáčka hlas. Mají hlad, potřebují se nazobat, aby mohli z jara zaspívat. Říká se, na svatou Barboru dejte saně do dvoru. Vítr fouká, padá sníh, což se projet na saních. Poskáči, a kdy už přijdou Vánoce? Kdy bude Ježíšek? Máme na to čekací kalendář. Říkáme mu adventní. Odměřuje předvánoční čas, než to pokojem zavoní a zvoneček zazvoní. Dnes to venku ale nějak šustí. Špičatou čepici dlouhý plášť, tak to bude Mikuláš. Hvězdu na čele, na zádech křídla, anděla jsem shlídla. Na bradě strnisko je to čertisko. Hudraj hudráci, ale jsou to dobráci. Od Mikuláše do Vánoc je ještě dlouhá doba. Tak si to čekání zkrátíme. Třeba výletem do Chaloupkového muzea. Jak Vánoce slavili naši pra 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 chalupníci. Úroda byla sklizena. Ještě trochu uklidit a zamést dvorek. Dobytek odpočíval ve chlévě a včely, včeličky se uložily do úlu, k zimnímu spánku. Pšt. V době předvánoční, tedy adventní, se v chalupách nezahálelo. Dralo se peří. A na kolovrátku předl len. Přitom se povídalo a vzpomínalo na minulé časy. A i na ty, kteří už nežijí. Těm na hřbitově rozsvěcíme svíčku. A pekli také cukroví? Pekli, možná trochu jiné, ale vonilo to asi stejně jako u vás doma. Těsto na vánočky musí pořádně nakynout, uplést a šup do trouby. O štědrém večeru všichni společně usedli kolem jednoho stolu. A kde měli dárky? Žádné velké dárky nedostávali. Byli rádi, že se mají rádi. Jaké Vánoce budou u vás? Připravíme svícen z jablíčka, na párátko trochu hrachu, sušené ovoce, hrozinka. Bude mít radost maminka? To ví, že bude, ale pozor na svíčky.
Když venku nebude sníh, tak si ho uděláme. Vločky z papíru, na okno, na polici, třeba k nám přiženou sněhovou metelici. Těsto vyválet, vykrájet stromečky, hvězdičky, srdíčka a upéct. Namalovat a podarovat, koho máte rádi. Tak to pěkně voní. A kdy budeme perník jíst? Však se dočkáte. Cukroví se jí dohromady s kamarády. Ještě dopis Ježíškovi. Prosím, hodně času na hraní a na pohádky. Ať jsou všichni v celém roce takoví jak na Vánoce. Ať jsou milí, míň se mračí. Děkuji, to mi stačí. Já se na Ježíška tak těším, že už to nemůžu ani vydržet. Kostkáči, prosím, pověz nám, jak to vlastně bylo. Vypráví se, že kdysi dávno se narodilo v městě Betlémě děťátko. Leželo v chlévě, v jesličkách a starala se o něj Marie a Josef. Aby mu nebylo zima, zahříval ho volek a oslík. Nad jeslemi zářila jasná hvězda. Pastýři hned vytrubovali tu radostnou novinu, že se narodil Ježíšek. Začali se zbíhat lidé a každý ho chtěl něčím podarovat. Došli i tři králové, aby se mu poklonili a přinesli dary. A tak si každý rok o Vánocích to narození připomínáme. Vánocích na tři krále, budeme zas o rok dále. Můžeme se těšit zas na vánoční čas. Že už víme, že svět, i ne, svět je plný vody, země, zvířat. Svět je plný rostlin, hraček, lidí, věcí a o něm si budeme povídat přeci. A kdy? A kdy? Zase příště, znova. Teď vypněte nás, prosím. Ať nebolí vás hlava.